Vypisujeme výběrové řízení na provozovatele této restaurace. Podmínky výběrového řízení: zájemce dodá podklady v zalepené a zapečetěné obálce do 24. srpna 2012 do 9 hodin v kanceláři ekonomického ředitele sportovních areálů v průhonech 503, to znamená v prostorách krytého plaveckého bazénu. Tyto výsledky potom vyhodnocení soutěže budou všem zájemcům oznámeny písemně. A podklady musí obsahovat těchto 6 základních bodů: aktuálně ověřený výpis z obchodního rejstříku, výši nájemného, kvalifikaci zájemce v pohostinské činnosti, délku praxe v oboru, čestné prohlášení o bezdlužnosti, za poslední schopnost zajistit občerstvení většího rozsahu v rámci kulturně sportovních akcí pořádaných v areálu.